Tak, minibajka už bude za chvíli hotová. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu u série Horda každou noc ze hry 7 Days to Die. Tak, jak jste viděli, já mám zase úplný den. Měl jsem trošku těžit. Tak, nicméně. Minibajka je hotová, ano. Jak jste viděli, natěžil jsem teda spousta uhlí a nitrateu, takže střelný prach už se dělá, nějaký pajbomby už vyrábím. Takže prima, ale hlavně konečně mám tu minibajku. Tak další, co jsem dělal, tady jsem upravoval zase tu cestu, že jo, zase díky za vaše rady. Bylo jich požehnaně, vrata, že bych se mohl dát, no uvidím, jak bude fungovat tohle. No jsem dal spajky, přišli mi sem dva zombíci, testoval jsem to, no přešel, tak uvidíme, jak to bude fungovat v noci, až jich bude víc. Padalo docela, spadl dolů teda. Tak, uvidím, jak to bude fungovat, tak. No, tak teď jsem udělal střelný prach. Má nějaký ty pajbomby ještě a střelný prach a já mezi tím asi můžu klidně někam vyrazit. No, tady se něco to ví, dělám zase tady ty nábojnice. Dávím prachy prostě už. Kažka, to vyměníme. Nějaký prachy zase je chlás, říkám, že měl kupovat vodu docela, že jo. Když nemáme ten sběrač rosy, tady jsem přesázal zahrádku, trošku se rozšířila, paráda. Já jsem musel na tom zapracovat. No nicméně, dneska už máme 2 hodiny, tak ať si taky užijete trošku nějakou zábavu ze zombíky, než to večer se vypukne. Tak a já se vydám něco většího, že máme takovýho času. Hele, on spadl, já jsem se nevšiml. Tady jo. Dobře, tak na svoji panenskou jízdu minibajkou zajedem si pro airdrop, ať to má nějakou symboliku, že jo. Jo, benzín. Kolik fakt máme, všechno dolito a je tam akorát. Jo, ještě mi zbylo, tak cajk. Takže já jedu k airdropu. Tak, a jsem tady u airdropu. A jsem si všim, že spadnul. Tak, kaž se tady máme. Něco pěkného. A pár knížek, lodívko už mám, jídlo, hele, počehet. A dobře. Tak, se tady máme medical. Nebo se operací jástroj, klohemer trojkový a handguny. Jo, vidíš. Magnum, no, no, s tím jsem ale blbě, tyhle střílí. Tak, OK. No a já jsem teď tady, hele, tady je trader, teda vlastně jakoby není. Není tady nic, nic vlastně. Kaž, tak jsou takový baráčky. Není to pět daleko od ode mě. Já tam dojedu jenom, jo, vlastně zase díky za připomenutí vyšla aktualizace a přidali jsem, že jestli mě to zamknou nějaký sloty, že když něco vyhazujete, že vám to neskočí do inventáře. Nebo teda neskočí někam do bedny, takhle, abych mohl vyhodit to, co není zamčený, paráda, jo, čekaj, se jechám. Cajk, no, takže tady funguje, že jo. Přidali zase autoři, super, že berou tyhle věci z, že už tady to bývalo jenom v modech, tak na to jsem nejsem úplně tak zvyklý, tak na to občas zapomínám. Ale teď už si snad budu pamatovat. Tak no, je fajn, že fakt z těch modů různých berou ty dobré věci a implementují do základní hry, do vanila. Tak, já se stále vyvíjí, furt je jiná a jiná, uvidíme, jestli někdy vyjde z alfy. Tak ukáž, co tady máme za baráčky, zajímavý. Máme nějaká švanda, nic. Čekaj, jsou prasata. Maso mám. Je tam nějaký rozpadlý celý, a teď si vzpomínám, co je za baráky. Ani nevím, jestli jsem nikdy byl nebo ne, počkej, to s tím bunkrem. Nebo co, čekej, trojkové, jo. A dobře, tak jsem během. Když už jenom okolo, a maso. Ocelový šípy, oka, ale tu jsem asi nelze. Myslím, že to je tady přes tu garáž, jo, z boku. Je tak. Je tak. Tak, kolik máme? 2:30, já my stíháme. V suchým triku. Tak, co tady máme? Trikový barák, jo. A my musel být tak hrozný. Si myslím. Jo, já mám vlastně bod. Během toho dopoledne divokého jsem investoval jeden tady do Motherloadu. Mám víc těch surovin, nicméně teď jsem se udělal bod a jsem tady na 7 už, takže to vždycky bych třeba mohl do toho množit zase už, tady dobře, půjdem do nože. Ať to ještě líp nožuje.
Myslel jsem nějaké party. Budu muset sbírat, no, tyhle. A Béňo budu muset sbírat. Zatím to na chemickou stanici vypadá, to je daleko. Kaž se vlastně... Teď jsme překonali teda workbench. Teď ty nástroje na cement mixer na 30, no. Jo. Už taky už měl nějak opravovat tu nádrž, než se mi to celý zhroutí, až mi to zbourej. Zombíci. Ne, kde jdeme. Nejde náhodou pes. Hetka někde. Bych se nedělal, tu je nahoru. Dobře, tak jdem. Hop. Jo. Ty jsou tady spajky. Hop. Už to začne. Zajímavý na střeše, jsem se nikdy nebyl. Nasejcem. No, nedá. Jo, no. Tak, přesně kvůli tomu to tady je. Aspoň se vyspal těch spajků. Super, no. A křáplá nožka. Halo. Halo. Já jsem vaše nová, sousedka. To mi ale rodinka povedá. Ups, jeden. Další. Tak. Nemůžem prchnout. Tak, tady máme asi nic extra tady. Máme ten závěrečný loot, no. Aby mohly být náboje. Musím být ještě doma včas, abych si chtěl dělat nějaký. Aspoň 7.62, já už jsem si vlastně vyrobil nějaký devítkový ještě v noci o tom Blood Moonu. Jsem měl dostatek střely u prachu na pár. Čiže tady dolů, počkej, to jsem všechno tady. Tady kávu bychom tady nechali. Kosti. Schýlí maso. Samý lepší. Samozřejmě. Nejde. A asi všechno. Hej, vaření. Tohle baterie, je tam z toho auta. Šestková, Ještě potřebuji mít bateriovou baterku. Generátor bateriový. Počkej, tu už je konec, ne? Asi ne. A zdar. Mě dá tvářičku, trezor. Kolopiky nemám. Je, tam se nebude tyhle papír. Jde si šetřit energii nakonec. Taky tam bude vlastně zamčená truhla. Ne, ne, já už nevím, je ho zamčená. Ej, ocel. Ocelozo. Pojď, už se uzdra fakt snova. Jeden lockpick, ne? Body bunker. Hej, další hoření. Co těch časáků nacházím hodně. Sonic pivo. Co se děje? Jožiš. Nazdar. Husáč. Au. Husáči. Dobrý. Dobře. A baseballky, no. Parábuju. A 7.62, hegot. Nic. Dělá, helma, scrape. Tak. Co máme tady? Nějaký pastí, časopis pro změnu. No, jistě. Jedný vozidlo, aby. My to máme rozstavit na olovo, na to ještě musím jít těžit, no, bych měl na ty... Bych měl na kulky. Je, počkej, tady je tady, jak skočím a... Oni přijdou ze všech možných stran. Je.
Cajk. Tak pojďte. Máme nikdo. Elifera. Jste takovýho, dobrý. Cajk. Jo. Jo. Jau. Bych se zdravý trošku. Ještě někdo se někde zasek. Tak. Aj. Pojďte ze zora. Já si to já ti vyberu, že se sem doštracháte. No samozřejmě, že tady tam přijde trůhla vlastně. Nejbě, je, tohle mám už asi stýle. Třikrát. No, už se někdo dostal dolů. Konečná, dobrý. Tak, já, máme taky. Dáme běhat. Dobrý. Tak, jo. No. No. Du-du-du. Semínka, já už jsem na max. Můžu všechny vyrábět, super. No, trochu benzínu. Brenč trojkový, no a tohle. Mám tady jeden lopik, jo. Zkusit to můžu, ale moc tomu nedávám. Taky, že nic lopikem, tak už do toho buším krumpáčem. A. Tak už náboje brý. A no, pas pokladem. No, to je železo a já tady mám nic. Tak aspoň to železo tak. Lepší funkčnost. Pardon, ale ty let. Furt se mi nějak drží choroba. Ježka, to je někde. Odchod. Je, neběhat. A ty ještě taková tajná část někde. Myslím, že ještě něco se najít někde. Tohle. No, jsem si nemyslel. Tak tudy. Cajk. Co jsme našli? Mod na krumpáč. No. A. No, jdeme skrpnout. Myslím, že můžeme přečíst. Poklad máme. Je východ tady, ježiš. Já myslím, že ještě nikdy já nebyl, no, tak někdy se uměláme výlet. Pojď, ne, repět. Tak. Tam káru. Hej, stejno. Ty jo, to je počasí. Kolik máme? 4:45, jo. Přemýšlíme si ještě někam půjdem. A nebo... Můžu třeba udělat ty náboje a ty pajbomby. No to každopádně teď zajdu vyházet domů a uvidíme, co podnikne ještě. Jej, jej, paní. Je počasí co, ty je za mýho mládí. Tráva byla zelenější, počasí slunečnější. A zombíci slušnější. Tak, jdem. Tak, nějaký ještě pajbomby se dal dělat. Nějaký náboje, no. Je to pomalu, pomaličku. No, jo, venku to je počasí. Máme 4:46, myslím, že ještě něco stihneme v pohodě. Pěkného prolístu. No, mě se znovu nakřápil rožku, to už jsem uzdravil, jinak vlastně jsem připravený. Tak nějak. Tak, kukaž. Tenhle barák tady vedle mě, to je s tím podzemí možná, ne? Zrovna. A už nevím. Každopádně zpět trošku do centra zase. Tenhle. Čekej, anebo byli jsme tady, nebyli. V tom obchodě s jídlem, tam jsem byl nějakou konci, jako hlady netrpím. A byl jsem, jo, tady je kanál, do kterého jsem se chtěl podívat vlastně. Kaž, to je pár zajímavě.
Já pak asi vylezem. Co tady asi potkáme? Halu? No, to bedna. A to asi bude jen tak. No jasně. Jo, co to bylo za masakr? Jeden zombík jenom. Cajk. Ne, víc zombíků. Ježiš, se mi tamhle plíže, jo. Ejle. Se mi trefuje. Dobře. Uha, to je mnou tu. Je jich dost? Jste nějak zakrděli v tom podzemí lidi. Dobrý, cajk. Jigro, Jigro, on. Já bude. No ty jo. Už tě potom nemohu. Kamenej spír, daj medical, no budíš. Nějaký pěkný časopis, dobře. Nůž. Kažu jsme na tom znožila vlastně. Štyrkový můžu dělat, jo. No to vlastně takový zlepšení úplně. Díme, už má pětkový si udělám potom. Že asi nic není v těch dourách, ne? Tady byli jenom ty pajdeláci mrňový. Kaž, tak kde vylezem na druhé straně? Kaž, tyhle ty by byla bejska. To je nikdo. Tak se ti nikdo nevylíhne. Tyhle, to bych mohl nějak v podzemí. Já to blbý, že oni se prokopou, už to je to betonový asi. Jak bych zabezpečoval ty díry. Už to jsem. Kde vlezu? Hej, hej, já nebudu skákat. Tak, jsem nahoře. Byl to trošku boj, ale jsem nahoře. Jo, tady jsme vylezli. Sakra, jankáru, jo, tamhle. Jo, takže tady jako nějak pod zemím jsem šel, OK. Tak, jo, jsem se nějak zdržel líc, než jsem čekal. Kolik je 6? Dvojkovej, dobře měl být velký snad. A už jsme jako zbudili hned. Velký, velký. Kež, tady jsme asi byli. Tak, co jsme zatím našli? Nic. Emberivý slimačku, který už může vyrábět. Tut, tut, cajk. Takový se tam leze. Tady dveřma nějak vlezli lidi. Kudy na okne možná. Ale nebyla by voda. Ne jo, ty jo. Ty jo, počkej, si ho koupit tady na ty. Nějaký, sakra jsem se lekl. Jste byli rychlí. Na ty XPčka ten nápoj, ups. Na dnešní noc, nějaká švanda. Peče, tudy jste vlezli, že ono jasně. A já můžu taky tudy. Jsem se podle mě vlezl nějak zadem. Počkej, když? A, tak je ono. Je, sakra. Tak jo, vyházíme vodel. Že pro mě se vlezl nějak zadem totiž. Ale můžu se mílit. Je přes ten dokonce si myslím. Přívěs. Zajk. Nebo. Aha. Já musel jsem úplně přes něj. Počkej, tyhle. Tak tudy asi. Dobře, vezmem to tudy už. Vypadá to tak. Co děje? Někdo mlátí. Ale mouka, to bychom vzít mohli, když jako... Já mám jí málo doma úplně, ale... Vždycky může být víc, že jo? To je jasný. Dobrá, dej si sloň. Nejlej. Odkud někdo přijde. Ta mouka nevypadá. No. A vyp.
padlek. Všechno. Mouka zmizela. Tak, takže jen tudy. To je za peklo. Voda, voda. Jedna. Já jsem ty prachy neměl úplně pálit všechny. Všechny jsem nepálil, nějak jsem si nechal, ale... Ne, cajk. To zase to nějaký kritický. Máme. Tady zamčeno. Nějaký skládek zamčeno. Jsem byl. Mám to brát, ale můžeme. Místa máme jako minibajce, že jo. Nahoru. Ale střechu, dobře. Tak to vypadá na střeše. Nějaký ptáček nikde, ne, co? Klídek. Co slyším? A dá si pode mnou. Ty a kudy? Koň. Tak pojď. Jau, poblízko. Říkal, že to někde bude, vidím ty hnízda. Tyhle nějaký vajíca. No, díky jedno. Tři díky. A. Dobrý. Jo. Tam něco, kufříček. Tady pár kytama. Ale s pár řebíkama. Cajk. Já tady jdu. Vokujke, sedm, cajk. Hora, stíháme. Každou třeba jsem dělal trošku pořádek. Skrap, skrap. Já jeden písek, ty kámen. Vlastně, jsem měl dělat papír. Ale moc si nepomůžu. Čekat. Tudy, jo. Já skočí dolů, do krámu asi. No, budíš. Tak. Haló, jsem tady. Ty už na brce mírek tady. Já mám to všechno projízat. Už něco slyším. Tady jsou. Tady jsou důchodkyně nakupující, už dáme tam všechno, slavy došly, všechno. Všechno vykoupil, byli Vietnamci. Do večerky. Co tady zase jsem vybíral, ne? Tak. Ještě semínka jsou dobrý. Bylo dobře zásobený supermarket. Máte tady toho těch semínek. Jo, už tady. Jsem vyhledal. Tady všechno. Co se týče zombíků. Kaž, tak to nechci, ne. Hle, já zase nemám místo. Jo, všechny ty skřínky za ní polizat fakt nebudu. To je věčnost. Jen tady ten bordel, tam určitě něco cenýho. Tak.
No. Písek. Čekat. Jo, ne. Dajem cíly, tady to všechno zatím necháme. Už je půl osmí. Uda nic. Půjdeme. Už někdo venku, ne? Jo, dobře, no. Furt. A stálo. Čekej, na kilové. Papír. Cajk. Aspoň tady. Chalice. Takže tady má být spousta vody někde. Zatím to tak moc nevypadá. Něco slyším. A to někde, to je někde jinde. Cajk, počkej, tak kudy? Zamčená. Tady. Tady SD. Počkej, to by mělo být finish, jestli se přepadám tu, ne? Jo, ještě tenhle blob. Závěrečný bonus. Strachni, au. Uf, dobrý. Cajk, je to moje. Vrčí známe. Ty vole. Rage, rage, rage to pera. Tak. Kalis. Jo. A bude 8 hodin, to ještě s tím nějaký náboj dá dělat. Další voda padá. Jo, zase ty semínkový, už mám dva navíc. Jeden. Předtím jsem čet vlastně. Cajk. OK. Já mám čaj, jo tady. Pijem se. Všechno teda. Padá to tak, čekat, tady někde nějaký. OK. Special odchod. Nikde. Tady. Ještě přišel jsem tudy. Já tady zádu asi. Jo, cajk. A potom, když jsem přišel. OK, no tak já jdu domů. Sakra, nechci něco dělat na příštění tohle. Něco za vězení. Jdem domů, já to tam vyházím, no ještě něco dám snad vyrobit nábojů a uvidíme se před desátou. Než to asi vypukne, uvidím jak to bude fungovat tentokrát, doufám, že už, tyhle. Jak normálně. Sakra, kde bydlím vůbec, tamhle. No, tak já jsem asi připraven na Blood Moon. Lepší už to asi nebude. Tady se tady ještě dělali nějaký náboje, pak ještě nějaký střelý prach, no, ale to už asi nestihnu. Mám tady zase tady tu bouchačku, no, tady tu rychlou shotgun, kterou nevytáhnu. Hlavně mám ty 40 pipebomb, ty snad pomůžou, doufejme tentokrát. No, hlavně nevím, jak to bude fungovat tady, kdyby měli teoreticky furt nabíhat, teda většina padat, no, tak uvidím, jak to bude tentokrát fungovat. Jo, jinak nic nezměnilo prakticky. Všechno dobře starým, tady třeba to olovo, tak abych mohl dělat kulky. Jako již, spíš mi asi došel střelej prach. Nemám poslední zbyteček, no nic, tak jdem dolů se podívat. Minibajku jsem vzal nahoru radši, aby mít aktiv, nezničili. Má to tentokrát bude fungovat konečně, ty trošku. Jak jsem si od začátku žádal. Cajk. Jo, uvidíme. Jo, ale doufám, že je to nějak nezbourají cestu přístupovou. My pak do toho dole bušili. A když vidějí takovou krásnou cestu, jo, teď. Doufíme, že budou padat, no. Ty zas, ty jo. Vidíme, jak budou, ale ty pají bomby, ty budou padat furt dolů. Na to váze dolů k tomu, že v říku, vždycky, když tam víc nakumuluje. A uvidíme, uvidíme. A nebo když se nakumuluje, tak jak to můžu vázet sem, že mám kobelstvo na opravu, mám. Tohle to na XPčka, no a bude to tady. A opravdu věřím, že to bude fungovat, všechno spravený mělo být.
připravený. Já bych to chtěl dodělat tu střechu. To patro takhle tady, tak celý. Jo, uvidíme. Zatím to nebylo nic tragického. Počkej, tady. Level 28, Game Stage 42. Ale blížíme se tisícovce zabitých zombíků. Jedna smrt. Jedna smrt, jo, to už se nepamatuju, kde to bylo. Tak pojďte, já už jsem se nedočkavý dneska. Kuk. Čím začneme? A asi tímhle. Ještě vezmeme, ale už se nějakých 762 nějaký se dělají. Tak, tak jsem tady. Tak, pojďme lidi, zase směli do toho. A půl práce bude hotovo, to je už něco běží. Čekaj, jak to možná mohu švihat. Že se dáme v tom rohu. Vypadá to spíš ne. No i když. Možná jo. Vypadá tady. No, jo, že by konečně. Starý dobrý tyče to zachránit. No, krasavec. No, tak si musel počítat. A to jsem tady připravil s nožem. Já zase nemám. No, XPčkovač. No, vydržovka. Tady můžeš. Tak. No, že to můžeme se to naučit časem. Ej, ale jste všichni, tyjo, čekal jsem větší, tyjo, hordu. Já jsem musel do toho mlátit tady po tím furt, jo. No, tam je ta trubka, tyjo. Tam do toho bude mlátit, tak až hodím to nějaký třeba. No, spadlo to pod žebřík, mám ten dojem. Spadil, aby. Vypadá, kde do toho bude mlátit, jo. Ježíš, ale ty holka. Ještě nevím, co je, proč tam nevím. Teďka to fungovalo. Jste nějak měli taktiku najednou vyčinit. Dobrý, tak. No, tak. Nějaký vadní kusy. Jo, to vás je. Dech tělka. A většina se ho snaží překonat. Teď je poslušný, rutíme kůlkou do hlavy. To je blbý, že ty, když budou se zabíjet padáním, že z toho nebude moc XPček. Dvakrát. Ty. Dva pode mnou. Hej, necháš to prchante. Těch nějak považlivě málo mi přijde. Tamhle si je furt se tam snaží. Je krásno, nechte to tam, Hergot. Ne, zapálit. Dobrý. Tak jinak. Zavřím se tam. Dobrý. A já mám to za vyučenou. Ej, někdo to překonal. Šikovnej klučina, ty máš pochvalu. Tak, tak uvidíme, jak to dopadne. We'll be right back.
and I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tak zdá se, že se přiblížilo ke konci. Měl nějakého posledního psíka, posledního týpka asi. Doufejme. Tak. Tak jsme přežili, no. Tyhle dábu, mě se moc nezbylo teda. To teda, umře už. Mrtvej. Ty jsi mrtvej. Konec. No. Že se asi někdo někde skrývá. Ok, jdem si pro baťušky. Počkej, kdy to vezmem. Pro baťušky, tyhle tady spadnu akorát, já už to vidím. Hop, ne, dobrý. Máme. Tyhle, ty si budu měl vyvětšit na čtej, ne? Nebo že to je někdo jiný zase. Ještě, ukáž. No, ještě z té dostaně, já to nevyšáhnu, že to nemůžu zbourat. No ty vole, už. Nešťastní koněž nahoru, no ty psy, tyhle se úplně se běhle jednou. Začali chodit jak sviň. A je blí, přežili své paráda. Funguje to zhruba tak, no ká ty náboje, no. Ty lítaj. Můžu používat tady bomby víc, udělat to tak, že jo. Tam nějaký baťůžek nahoře. A je blí, tak jako konečně jsme snad našli design. Který funguje. Není. Z pejku to moc nezbylo. OK, no. Paráda, tak jsme to zvládli. Kdyby se bylo poslední 12 nábů. Nikde nikdo, kolik máme, no, půl druhý, tyhle, to už to moc nestínu udělat ani. Taky byťůžek, neupad sem někam, ne, vypadá to, že ne. Tak, tak já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte.
začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijdete o další streamy, videa na mém kanále. New a vidíme zase, kam vyrazíme dneska. A večer zase hodně, no. Ale jako aspoň konečně nemusím předělat tohle už nějak extra. Ale chce to poťukám, opravím a bude to v cajku. Co tady, no 48 děle náboru a ty vole. Ach jo. To dáme celkem dost. Ano, je to olovo, bych potřeboval. Tak dáme dělat devítkový. Používám tak nejvíc, tak. OK. Ebreš. Tak jsem nějaký našel. Cajk. Takže jo, díky moc za sledování, mějte se fajn a zdraví a salby, ahoj.